pátek 30. května začali kriminalisté v České Třebové prověřovat případ násilného úmrtí 50-leté ženy. K události došlo v ulici Jana Drobného. Ze zvlášť závažného zločinu vraždy byl obviněn 53-letý muž. Podle nepotvrzených informací se jedná o manžela zavražděné. Jeho čin byl pravděpodobně vyústěním dlouhodobých rodinných neshod. Ty mohly být způsobeny ženinou závislostí na alkoholu. Z pohledu městské policie mohu potvrdit, že se jednalo o problémovou rodinu. Paní, která se nakonec stala obětí trestného činu, měla trvalé problémy s alkoholem. Zadržený měl svou oběť brutálním způsobem ubodat. Podle jedné ze sousedek, která si nepřála hovořit přímo na kameru, by takové jednání od obviněného neočekávala. Velice příjemné, myslím si, že nevím. Neřekla bych to nikdy, že by něco byl. A myslím si, že ani to nějak v povaze by neměl. Jo, já, tak jak jsem ho viděla, tak byl příjemný, slušný pán. Podrobnosti případu policie zatím neodtajnila. V současné době případ prověřujeme a vzhledem k tomu, že případ je v samých počátcích, není aktuálně možné poskytnout více informací. Soud se rozhodl o uvalení vazby na obviněného muže, který se k činu přiznal. V případě prokázání viny mu hrozí trest odnětí svobody v délce 15 až 20 let, případně trest výjimečný. František Kusý, OIK TV. Část přeložky nové železniční tratě z jedné strany a jeden z úseku nové silniční estakády ze strany druhé. Do tohoto stádia během měsíce května postoupily práce na koridoru v Ústí nad Orlicí, který prochází náročnou modernizací. Do konce června musí být železniční mosty provedený, aby se mohla pokládat vlastně čtyřky a následně železniční svršek. Stavbu jsme naposledy navštívili v době, kdy se připravovala stezka pro chodce a staveništi vévodil obrovský jeřáb. Dnes už stezka slouží chodcům a cyklistům a zmizení jeřábu signalizuje další etapu výstavby. Estakáda železniční je danánosná konstrukce. Dohromady probíhá ukládání ložisek, bude se provádět vrchní nosná deska. Stavebně živo je také na stavbě silniční estakády. Tam je zabetonovaný druhý takt a pokračuje se dál na třetím taktu nábednění, vázání výstuže a provádění betonáží. Most bude dál pokračovat vlastně nosní konstrukce, betonáž nosných konstrukcí. Co jsem koukal už na internetu, jak to bude vypadat, to bude fakt pěkný, to jo. A těším se na to. No. Bude trochu rychlejší ta doprava. Sleduju to a víceméně řekl bych, že na mě to působí tak, že to je takový poměrně hodně robustní. Zas tak moc se mi to nelíbí, no a tak uvidíme, až bude finální podoba. No. Výrazně měnit se budou podle stavby vedoucího rozestavěné objekty v samotném přednádraží. Tam se teďka sváří ocelová konstrukce, bude probíhat montáž na stavbě té ocelové haly s prosklením. Veškeré práce jsou směrovány tak, aby od září mohl být na pražské straně kolejí znovu obnoven železniční provoz a cestující mohli začít využívat budovu nového nádraží na Kerhartické straně. Vladimíra Bartoňová, OIK TV. Převzetí maturitního vysvědčení skončilo v pátek 30. května středoškolské studium pro 53 letošních absolventů Českotřebovského gymnázia. Slavnostní akce odehrál v obřadní síni městské radnice za přítomnosti hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. Studentům poblahopřál a popřál ke studijním úspěchům. Že se jednalo o mimořádné ročníky, svědčila nejen četnost udělených knižních odměn za reprezentaci školy, ale také fakt, že zkoušku složili všichni studenti. V celkem 27 případech pak s vyznamenáním. Převzetí vysvědčení maturanti stvrdili podpisem do pamětní knihy města. Podle loni zahájené tradice v květnových dnech se na Orlickoustecké radnici uskutečnilo další setkání s veterány války. Zastoupili je Vasil Tímkovič, Božena Ivanová a Jaromír Novotný, doprovázení členy Orlickoustecké československé obce legionářské a Českého svazu bojovníků za svobodu. Z vedení města zavzpomínali na dobu války a připomněli letošní sté výročí založení legií. Jak přítomní zástupci jednoty obce legionářské informovali, proběhne 2. července vzpomínkový pietní akt před budovou radnice a 4. července v Hrticích. Plánu jsou také výstavy a besedy s přednáškami pod společným názvem Legie 100.
Volejbalové kurty v Lorencově aleji v Lančkrovně hostili 28. ročník sportovní akce nazvané Volejbalový turnaj Žákyň. Ten se po 15. v historii hrál také jako memoriál Miroslava Novotného. Měření sil nadějných hráček se zúčastnilo 16 družstev. Jednalo se o oddíly například z Lančkrouna, České Třebové, Svitav, Poličky, Vamberka, ale i Červeného Kostelce, Vyškova či Sokolova. Barvy hlavního města hájily volejbalistky Olympu Praha. Týmy byly rozděleny do 4 skupin, kde se utkali systémem každý s každým na 2 hrané sety. Další fáze byla řešena rovněž skupinově. Páté místo obsadili hráčky Sokola Česká Třebová. Reprezentantky domácího oddílu VOT je Lančkron skončily čtvrté. Lokomotiva Trutnov vybojovala třetí příčku. Těsně pod vrcholem zakončili turnaj volejbalistky ze Svitav. Radost z vítězství pocítili hráčky Baníku Rtyně v Podkrkonoší. Prvními sportovními událostmi byl v Ústí nad Orlicí zahájen letošní 15. ročník akce Město v pohybu. Turnaje ve vybíjené pro žáky 4. a 5. ročníků se zúčastnilo 5 družstev z orlicko-ústeckých základních škol Komenského, Bratři Čapků a Třebovská. Poslední dvě jmenované školy společně s gymnáziem vyslali své reprezentanty také do bojů o titul krále města ve streetballu. Mezi chlapci z 6. a 7. tříd i 8. a 9. ročníků poměřilo síly shodně 7 týmů. Ve stejných věkových kategoriích se utkala 4 družstva dívek. Úvod kulturního programu obstarali také školáci. Svá vystoupení si připravili členové pěveckých sborů Písnička a Zlatý klíček ze základní školy Komenského. Z jejich hrdel zazněla celá řada písní jak v češtině, tak i v dalších jazycích. Zpěváky vystřídali tanečníci ze skupiny, jejíž členové se zaměřují na street dance. Dnes se na Mírovém náměstí o 19.15 můžete těšit na skupiny Těžká doba a Čechomor se zpívajícím kytaristou Františkem Černým. Úterní program nabídne Den životního prostředí na Mírovém náměstí, vybíjenou základní škol na kurtech TJ Sokol, florbal střední škol v tělocvičně střední školy automobilní na Dukle. Po druhé v historii se uskuteční cyklistický závod žáků základní škol na Kociánce s vloženým závodem cross country, kterého se zúčastní olympionik Jaroslav Kulhavý. Na Mírovém náměstí se svým programem vystoupí základní škola Bratří Čapků, taneční obor a pěvecký sbor Čtyřlístek ze základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Návštěvníky se pokusí roztančit zumba. Hudební blok odstartuje pěvecký sbor Alou Vivat. Na něj naváže v rytmu country a bluegrass skupina Pony Express. Následně předvedou své umění jazzmeni František Uhlíř a jeho hosté. Program večera uzavře zpěvačka Petra Janů a skupina Golem.